Zdar tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na video od Lukefriho, který se stal na jeden den veganem. Tak jdem na to. Ještě než jsem tohle video zapnul, tak jsem si googlil, jak se vlastně Lukefri čte, protože abych očet Lukefri, prej se má číst Lukefri, i když mu to už je jedno, tak uvidím, co budu říkat v tomhle videu. Každopádně, vítám tady některý nový odběratele, který mi teďka naskákali, takže pokud je tohle další video, který vidíte, možná ani ne, protože to poslední video bylo o politice, ale oni lidi chodí z různých důvodů, tak vás tady teda vítám a tohle video o YouTube. Už dneska jsem si říkal, že bych chtěl zase pro vás něco natočit, ale mám tolik práce, že se mi v hlavě prostě nerodí témata a tohle se tak jako nabídlo, i když jsem původně na to točit jako neměl vůbec potřebu, ale pak jsem dneska koukal na komentáře, co lidi pod videem od Lukefriho psali, tak mě tak napadlo na to zareagovat. Takže jdem na to. Lukefri, já si to budu říkat takhle. Pokud to neznáte, tak je to mladší youtuber, který točí ani ne zase tak úplně pro dětská videa a točí, já ho odbírám, protože se mi líbí, jaký témata dělá, nejsou to nějaký cringe videa, ale spíš jako tematický hodně točil o Soukupovi a televizi Barrandov, což už teď nechce točit, i něco o politice točil, takže na takovým pěkným pomezí ani nemá nějak jako přestřelení odběratelů, i když by mohl mít víc, protože to podle mě dělá dobře, míchá tam takový jako skeče a i to má jako informativní hodnotu, takže pokud na něj koukají ty mladší diváci, tak si myslím, že se z toho můžou hodně dozvědět. Takže tak. No a teďka natočil video o tom, že se jako na jeden den stane veganem, což je úplně celý zvláštní. A což znamená, že vlastně všechny ty jídla ten den jako vyměnil za veganskou alternativu a řešil to po každý jakoby trošku jinak, takže to bylo takový zajímavý. Proč to já komentuju? Protože kdo mě teda sleduje dlouhodobě ví, nebo kdo se podíval do záhlaví mýho YouTube kanálu, tak ví, že vlastně se vegansky stravuju. Úplně neříkám, že jsem vegan, protože některé moje názory, některý fanatický vegany trochu asi štvou, jakože tak nějak schvaluju maso, nechci veganský svět a tak. Ale vlastně, když mi někdo řekne, že jsem vegan, tak se tomu nebráním. No a celý to video Lukefriho bylo prostě, je dobrý, asi jakoby tomu veganskému hnutí plant-based nějakým způsobem pomůže, ale má tam prostě místa, který spíš zase tak jako nezafungují a je to tak 60-40, jestli to video vlastně někoho přesvědčí nebo nepřesvědčí. Začnu tím, z čeho on tam trochu vychází, co tam zmíní, což je teďka nedávno to vyšla nějaká ta zpráva OSN o změnách klimatu a jedna zmínka tam bylo, ono to má desítky stran, ale jedna z těch zmínek bylo, že by lidi měli jíst méně masa, protože maso je prostě environmentálně náročný. Ne, a to neřeším zdraví a tak. A za mě je to super, protože ten, jakoby tenhle ten environmentální argument, co se týče veganství, je podle mě jeden z, nevím jestli nejsilnější, ten etický, jakoby, že by se neměli zneužívat, zabíjet zvířata, je taky jako asi silnej, může být. Ale tenhle ten environmentální je podle mě takovej, který se dá dobře předložit prostě standardnímu publiku veřejnosti, který může být už ekologicky naladěný. A když někdo o sobě říká, že je prostě environmentalista a chce chránit životní prostředí, tak by se měl zásadně zamyslet prostě nad svojí stravou a zvážit veganství, protože to je něco, co člověk osobně může udělat a té planetě nějakým způsobem prospět. Ale v té zprávě to byla jenom malá zmínka, ale u nás v České republice to prostě bylo ve všech médiích, že prostě máme jíst méně masa. Samozřejmě platí, že to není závazný nějaký závazný zákon, který by měli všichni dodržovat, je to prostě nějaké jako doporučení nebo nevím co, ale dobrý je, že to prostě otvírá diskuzi, což vedlo k tomu i třeba Lukefriho, aby natočil to svoje video. No ale teď už k tomu samotnému videu, kde vlastně si nahradil Lukefri jednotlivý jídla během dne, snídaně, oběd, svačina, večeře. A ke každému se dá něco říct. Ke snídani si dělal jakoby míchaný vajíčka veganský, což mu někdo poslal recept, takže si dělal ty vajíčka. Jo. Za mě, z mého pohledu, ten recept je prostě strašně složitý. Má tam dva druhy tofu, silken tofu, hedvábný tofu, klasický bílý tofu, cibulku, pak ještě to na margarínu dělá. Přitom stačí, když se dělají tyhle ty jako veganský vajíčka, tak stačí fakt mít jako normální rostlinný olej, obyčejný bílý tofu, nemusí mít ještě k tomu nějaký to hrvábný tofu a sůl a ta kurkuma, která tomu dodá tu barvu a i trochu nějakou chuť. Jo. Jarní cibulka, když si tam chcete dát a pak třeba nějaký koření nebo něco takového. On to dělal složitěji, než je nutný, i dražší, protože to silken tofu je prostě taky drahý. A stejně to pak přesolilo, takže mu to moc nechutnalo. Ještě tam pak někdo dobře v komentářích napsal, že se používá černá sůl na to, která má trošku chuť jako vajíčka, takže to vlastně udělá tu takovou trochu vajíčkovou chuť. A stačí to prostě takhle, nemusí se nic mixovat, stačí prostě jenom rozkvedlat to bílý tofu na té pánvi a udělá to takový kousky, jako když je prostě to vajíčko, nemusí to prostě vypadat
Stejně a i to, že tomu se říká míchaný vajíčka, prostě to asi jako není nutný, jako vegani to dělají, někomu to vadí, že to nazývají těma celýma názvama. Ale prostě, že si to udělat zbytečně složitý, mohl to být jednodušší. Když šel na oběd, tak šel do nějakého, to mě zaujalo, že se to jmenuje Loving Bistro, já znám Loving Hut, Loving Bistro přímo neznám, asi to je stejný jakoby brand, je to jakože bistro v nějakém velkou obchodáku. Což je teda nějaký bistro, kde si naberete jídlo na váhu a pak platíte za celou tu váhu. Takže tam si dal nějaký talíř. Bylo tam zajímavá část, kdy vlastně tam měl jakoby smažený květák. Když se ptal, co to je, ten, kdo to s ním natáčel, tak mu říkal, jo, to je smažený květák. A vegani tomu říkají, že to je jakoby kuře smažený. A on, co, teď to chutná, teď to je květák. Jestli tomuhle někdo říká, že to je chutná kuře, tak já jsem prostě nejlepší youtuber na světě, nebo něco takového. Což je přesně to místo, který prostě zase dělá z veganů trochu debily, ale přitom ve skutečnosti to je tak, že samozřejmě vegani si nemyslí, že květák chutná jako kuře, jo. Ale jedna věc je, že když někdo dělá, jako, že dělá kuřecí nugetky, chce udělat takovou veganskou jako alternativu, tak se to dělá typicky z květáku, protože to jsou stejný takový kousky, jak nějaký kousky kuřete a udělá se to v nějakém obalu a hodně se, okoření se to podobně, jako se ty nugety kořenějí, takže to má pak podobnou chuť, konsistenci vůbec, jo. Ale jenom, že to jsou jako veganský nugety v uvozovkách, fakt si nikdo nemyslí, že takhle chutná kuře. Naopak je tam pak zase dobrá část, že si dá něco do pusy, říká, že to je tak maso, a tomu řekne ten druhý, že to je seitan, což je vlastně čistý lepek, dá se říct, a z toho se dělá taky náhražka masa, která je dobrá v tom, že má i dost podobnou strukturu a dá se prostě jakkoliv ochutit, akorát je, kdo jí bezlepkově, tak to zase tak jako úplně jíst nemusí. Ale klidně to mohlo být, co tam jedle i sojový maso, protože v dnešní době je to sojový maso, já nevím, jestli si ho někdo pamatuje ze svých mladších let, když byl nucený to jíst někde ve školní jídelně, my jsme to taky měli a já jsem to nesnášel, protože tehdy to sojový maso bylo prostě úplně nechutný, jak polystyrén, to mělo fakt divnou jako chuť, takovou pachuť potom v puse. A dneska ty sojový masa jsou prostě mnohem jakoby chutnější, ta chuť je mnohem stravitelnější, ta konzistence je lepší a když se udělá nějaký nakládaný sojový maso, nějaký kousky, tak fakt těžko rozeznáte, že toto maso není. Takže tam to zafungovalo dobře. Pak šel teda na svačinu dát si nějaký kafe a desert, takže se šli do nějaký ro kavárny, nevím přesně, která to byla. On říkal, že to není propagace žádná, takže si našli něco, kam půjdou. Takže tam si dal nějaký kafe s rostlinným mlíkem a pak nějaký ro dortík, tak oni si tam dávali snad s kokosovým mlíkem. Za mě, já když si dám kafe, tak si do něj dám ovesný mlíko, jo, protože těch alternativ je víc a zrovna kokosový je docela drahý, kdybyste to viděli někde v obchodu, nebo i s madlovým bylo to druhý a madlový se taky prodává třeba krabice za 90 Kč. A ovesný si buď můžete udělat sami doma, anebo se prodává třeba za 40. Zase ale platí, že třeba baristi říkají, že když chtějí udělat nějaký kapučino nebo něco, tak na to se hodí nejvíc sojový mlíko, protože to jediný udělá správnou pěnu. Ty ostatní mlíka to asi tolik nedělají, i když oni tam teda měli, ale to měl flat white, tak to asi nemusí být moc napěněný, nevím, já se v těch kafích moc nevyznám. No a pak si dali nějaký raw dortík, který prostě ta raw strava a tyhle ty raw vegan dortíky jsou jakoby super, taky je to veganský, ale je to prostě předražená věc a nemá smysl to jako moc jíst, je to zajímavý, nasytí to docela, ale vytváří to dojem, že prostě to veganství je zase zbytečně drahý. Pak tam hodil střih, že by se rád dal nějaký fast food, protože jí fast foody, takže si chce dát nějaký veganský fast food, takže tam natočil skrytou kamerou, že jde do Mekáče a Burger Kingu a ptá se tam po něčem veganským, tak mu ta obsluha tak nějak pomůže, takže tam pak řeší, jestli veggie burger je veganský nebo ne. Řeší tam nějaký trojbal vajíčko, i když on v tom reálně je sýr, takže to je prostě vegetariánský. Tady chci k tomu jenom říct, že vlastně McDonald's někde ve Finsku nebo zkoušeli variantu McVegan, kde vyloženě je veganský hamburger a když to začali prodávat, tak se to prostě hnedka vyprodalo, byl to obrovský hit. Takže doufám, že to McDonald's zavede do standardní nabídky ve všech zemích a pak bych i já konečně si mohl zajít do McDonald's, i když to je furt prostě fast food s houskou s cukrem prostě a kdo ví, jak to maso bude, který z těch mas alternativních to bude. A lepší je si dát prostě nějaký obyčejný jídlo. A takže pak zašli do Forky, myslím, což tam prej dělají taky, teda veganský burger jako vyloženě s nějakou náhražkou masa, takže to si tam dál a říkal, že to fakt chutná dobře jako maso, nevím, co tam přesně oni prodávají, jestli to je nějaký to Impossible Burger nebo Beyond Meat, něco z toho teďka prodává i Rohlík.cz, je to prostě drahý hrozně, v Americe se to dá snad sehnat levnějc, takže celý ten hamburger stál 220, měl v tom hranolky, pak nějaký tatarky, který říkal, že jsou bez chuti, no. Takže pak na konci, když ohodnocuje cenu, tak říkal, že to je na centrum Prahy v pohodě. Já bych si hamburger za 220 v životě nedal, přijde mi to prostě zbytečný, protože za 220 si dám jako mnohem výživnější jídlo a ani to nebude stát tolik nakonec, jo.
Takže to byla ta jeho večeře, no. A závěr, na závěr tam říká, že vlastně jakoby tím svým videem vyvrátil ty různý jako stížnosti na to veganství, což já úplně si nemyslím, v těch komentářích to tam je taky vidět. Třeba to, že to není drahý, protože prostě snídaně za 100, ten burger za 220, nevím, jestli tam měl tu cenu toho raw dortu, ale klasicky ty dortík malý stojí třeba 80 korun jeden kousek, no. Což je prostě zase taky zbytečně drahý. A jediný, co měl teda rozumně drahý, bylo za 130 ten oběd, ale viditelně si toho tam dal málo. Já když si dám standardně takhle jídlo, kde si takhle nadám, abych se prostě tím pořádně nejet, tak platím prostě třeba 190, že prostě na tu váhu oni tam tu cenu dají takovou, abyste zaplatili relativně dost, když si chcete fakt najíst, takže on si dal fakt porci takovou dietní. No. Takže třeba tu cenu zase tak nevrátil, ale prostě platí, že když chcete jít vegansky levně, tak stačí vařit základních surovin, luštěniny, obiloviny, zeleninu, to jsou všechno levné věci. I to tofu není zase tak drahý, anebo i tempehy a tyhle ty náhrady vlastně, jakoby masa. I když se tomu tak říkat nemusí, tak to drahý jako není, stačí nechodit do předražených takhle restaurací a fast foodů a ta cena nemusí být vůbec drahá. No a pak tam zmínil to, že vlastně vegany hodně respektuje, ale že zároveň mu vadí, že ty některý vegani hodně tlačí na pilu, takže by oni mohli respektovat to, že mi teda to maso chce míst, což se s tím nedá než souhlasit. A rozhodně platí, že jsou prostě poblázení vegani, kteří to takhle strašně tlačejí. Zrovna pod tímhle videem jich tam asi moc nemá, tam spíš píšou komentáře ty lidi, co maso jedí, takže asi v pohodě, ale rozhodně tohle jeho poselství jako dává smysl, takže jako v pohodě. Tak to byl ten jeho závěr a můj závěr. Já jsem fakt rád, že vlastně tenhle ten plant-based přístup, ani ne veganský, ale ta rostlinná strava, že to je na vzestupu. Jo. Nejde jenom o tu OSN zprávu, která to dostala prostě nějak do mainstreamu, ale už dlouho prostě na veřejnosti kolujou dokumenty teďka nedávný, Cowspiracy, What the Health třeba, což jsou takový, jedna věc je přímo o krávách a o těch velkochovech, What the Health je obecně o zdraví a o tom, jak který jídlo působí na zdraví, to jsem vlastně ani neviděl. Pak je teďka aktuální Dominion, což jsou nějaký záběry z nějakých australských velkochovů, teďka současný, takže něco, co se reálně děje, jak se zachází se zvířatama. Zároveň se chystá teďka dokument Game Changers o vrcholových sportovcích, kteří jsou prostě na veganské stravě. A když už byla nějakou verzi promítali někde, tak se to setkalo prostě s obrovským úspěchem a s dobrýma reakcemi, takže až to bude jakoby ta finální verze, tak by to mohlo mít taky velký dopad. Produkuje to James Cameron, Jackie Chan, Arnold Schwarzenegger a i tam je s Arnoldem je třeba rozhovor, protože on taky vlastně teďka dělá tu kampaň za snížení proti masu a za snížení potřeby masa právě z těch environmentálních důvodů. No a to je všechno, takže to je taková moje reakce. Trochu jsem chtěl narovnat nějaký ty věci, co tam Luke Free teda říkal. Tak snad se to povedlo. Pokud se vám to líbilo, tak pojďte like, pokud jste tady poprvé a zajímá vás, co točím dál, tak se podívejte na další videa a dejte mi odběr, ať uvidíte, ať chytnete i další video. Můžete se podívat na můj Facebook, Instagram, kde taky jsem nějakým způsobem aktivní. A samozřejmě do komentářů mi napište případně svůj názor, ať už na to jeho video, nebo na veganství obecně. Já už jsem pod svýma veganskými videama už vedl hodně diskuzí, tak si to klidně zopakuju, nemám s tím problém. Takže to už je všechno. Mějte se a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak, čau. To je vedro, kdybych měl make-up, tak si zadělám to svítící čelo, no, ale tak to snad diváci přežijou. Chtěl jsem točit původně točit za jízdy, ale tohle video možná bude lepší natočit stabilně, snad to bude rychlý. Ještě zatím nevím, protože tohle točím na začátek, takže vy už to víte, no. Tak to jen tak pro info. Čus.